A společně s Řehákem. No samozřejmě jen tak kruží se řezník, který nám tady dneska chybí, ale má zase nějaké nižší aktivity. No a aby jsme se vrátili k tomu našemu zpívání, protože nemám moc kecat, takže mužský sbor z Bojkovic, vedený Jurkou Spiritem. Ne Spiritem, ale Špiritem. Vavřineček, proč ten název? Proč ten název Jurko Vavřineček? Vavřinček samozřejmě podle vína, že? To je červené víno, to je ono. No a kostel Bojkovicích je podle svatého Vavřince, že proto Vavřineček. No tak ale polovička zboru je zelená. Ježišmar, to jsem blběrek, to jste červený všichni. Na co nám tady zaspíváte? Vy jste mě poslali vždycky, oni nám posílou ty sbory takové, co bude s tím budu vystupovat, učinkovat, ale pochopitelně, aby jsme to urychlovali, tak se radši zeptám, takže co budete zpívat dneska tady? Takže máme dneska dva vstupy, takže v prvním vstupu zaspíváme písničky z Moravských Kopanic a ve druhém vstupu Slovácké koleny. Prosím vás, víte, kde žijou Bojkovice? Oni tam mají takový zámek na vrchu a je to proslavené tím, že tam byl komunistický předák, jak se jmenoval? Urbánek v roku 89. Víte to? Je to tak. Tak je to tak, no, takže já jsem to nechcel, ale už to tam byla ta politika. Takže Martin ulevá, já vám přeju všechno dobré tady. Chlapi, jste poprvé na Horňácku, nebo po kolikátem? Jak kdo? Často jsme tu, často. Počkej, často, šťastkova. Často. Po třetí. Po druhé. Máte už 80 roku, 65. 66. Já jsem to uhádal, po kolikátem jste na Horňácku? Poprvé, to je čas, tak prosím vás, odeskejte mu. Spěvali si chlapci na ulici v noci, nejedna panenka, nejedna panenka na noženky skočí. Já to všechny vysvětlím, ne? To jsme byli jednou na vystoupení z Tordu, no, já nevím, dva měsíc
zpátky. A já jsem to jel, no, nevím, že jsem byl absolutně strýský. A včera jsem se vyzluval ty boty, protože mám ty dlouhé šňůrky, já jsem si tu šňůrku přišlátil, ale já už mám opravenou všechno, jenom že moje Aně to dneska nestihla přišít. Ale na příště už dojím ze štěrma. Tak to je proč, na vysvětlenou, proč nemá můj kolega Martin šňůrku. A víte proč máme takové dlouhé šňůrky? Protože my, když vždycky někde vystupujeme, tak dostaneme většinu akorát kobásku, to si namočíme do horčice, tak moja mamička je to vždycky zkracovala a poslední košilu jsem měl už ty šňůrky jenom jsem pocát. Martine, prosím tě, my to máme urychlovat, takže... Kluci, pojďte. Hudecká muzika Romana Sokola. Roman Sokol, to bude budoucí doktor, to bude osobnost tady na Horňácku. Romane, jak se cítíš? No, ide to celkem, ale teďka jsem zažil tu zubařinu z druhé stránky, že jsem si nechal vytrhnout do smyčky, tož ta... Mám to ještě na pochopu. Ta artikulace není nic moc, tož možná mě nebude moc dobře rozumět. A tak snad se to nějak podaří. Romane, víš to, že máš ještě vystupovat na závěr tohoto programu, takže žádné, že utěkám se učit. Učit se budeš zítra v neděli. Nepojď do kostela a budeš se učit místo toho. Takže Roman Sokol a Hudecká dvojka. Trojka. Počúvajte, co vám...